Děkuju. Tak naštelím zrcátko, ať vidíme Nikulu, a to jede. To je piča. Ty kokot, že? Do viděňa. Good luck, zlom vás, ne doslova, pičo. Ať se ti taky daří. Díky. Topení, máme za plíte hlavní. Kámo, ti zvíře. 20, ej. Deset. 200 je pravá na horizont středem do levé. 200, pravá na horizont do levé. Pravá na horizont středem do levé. 400. Kráca. To byla úplně moja představa. A retarder zleva. No, není to ještě zahraty. Ne. 50, pravá 1. Pak je 50, levá 2. A 100, horizont levá 1 uvidíš. Pak je 150 do retardéru zleva. Balíky už vidíš, retardér zleva. Ne, kouže se to. To no, se chytne, to se chytne. Počítám s tím. To je dobře. Váže levá 2 dlouhá. Pak je 100, pravá 1 vzadu, vidíš? Za ní je 200. Pravá 2 vidíš? A za ní je zase 200. Pravá 2? Já vím. Pravá 6 mezi balíky do úzka. Pravá 6 mezi balíky do úzka. Úzké moc. Doleve 5. Dopravé 5, ven za balík. Na výjezdu balík. Váže levá 2 dlouhá a je fakt dlouhá. Clio zase daleko dojelo. A 50, pravá trojka. Pravá 3. 150. Levá 2, zavři. Váže pravá 2, zavři. Pravá 2, zavři. A do levé 3. Levá trojka. A 50, pravá 3, dlouhá. Je dlouhá pravá trojka. A 100, levá 4. Do pravé 5. Do levé 5. Naš se, pojď. Do levé 5 tohle a 100. Pravá 4 delší. Pravá 4 delší. A 300. Bylo pěkné. Jo, dobře jsi to najel. Pravá 1, za ní 200. A nahoře ta divná levá 4. Pojď, pojď, svodidla nás vrátí do hry, váže pravá 2, 150, pravá 1 vidíš a 200 a bude brzda, levá 3 do pravé 5, levá 3 do pravé 5 a balíky úzké, mezi balíky do úzka a 200 do úzka vzadu, yeah. Pak je 200 levá, 200 levou vidíš. A váže horizont středem do levé 200. Horizont středem do levé 200. Pojď, pojď, tak. A pravá bude pak vzadu ještě. A za ní je 200, levá 1. Uvidíš. Levá 1. Za ní je 100. Nahoře levá 1, doprava 1 na horizont. Levá 1, doprava 1 na horizont, levá 1. A 100. Levá u stromu. Váže horizont levá 150. Do pravé 1, do levé 2. Do pravé 3 povolí 1. Do pravé 3 povolí 1. Chtěl jsi mi něco sdělit? Nevím. 50 pravá, do levé 1. Jenom, že to klouže. To se ví. 80, další levá 1 vzadu. A pak bude 150. Horizont sloup levá 1. Tam uvidíš lízátko vlevo, tak za něho. Do pravé 3 do lesa. A 100 horizont vpravo. Do levé 1, do pravé, váže horizont středem, 80, pravá 1 váže, do levé 1, jedničky, pravá 1, do levé 1, mám. Jo, do pravé 1, do levé, na horizont a 200, yeah.
200. Horizont leváci klid blbá. Do pravé, to by nebyla dvojka. 80 levák, co ví? Cítíš, jak se to vozí furt? 200, horizont šutr, levá jedna. 100 pravá a 150 brzda pravá, 6 před sedulí. Vozí, ale zúrazil si zrcátko, vole. A 50 levá 4, zlouže to no. Levá 4. A 50, pravá jedna delší. Váže horizont. Váže pravá jedna, váže levá jedna. Pravá jedna, levá jedna. Váže horizont pravá do levé. Do pravé dva dolů v klidu do lesa. Hrdel. Ty vole, to už někdo byl. Tady už bylo, no. Váže horizont, váže pravá delší do levé jedna. A 30 levá jedna a 200 bude na horizont. Pohodě jedničky a 200 na horizont vpravo. A za ním je 30, pravá 2, horizont 30, pravá 2. Pojď, pojď, pojď. Do levé. Do pravé jedna dlouhé. Louže to furt. A i zadek. Váže horizont a váže levá 2. A pak je pravá levá, 150. Levá jedna přes horizont kope, vzadu vidíš. Levá jedna přes horizont kope a 200. Levá jedna další vzadu. 100 pravá. 50 pravá do levé, přes horizontík a doprave jedna dolů a bude brzda 80 pravá, 3 v lese. Dalí zátko, 100, horizont vpravo, váže levá 2, doprave 3 další. Do levé 3, 2, 1. Levá 3, 2, 1. A 80, brzda levá 3, dole zalí zátko levá 3. Doprave 1, 3. 1, 3, pravá 1, 3 a váže horizont do levé 3, do levé 3 a brzda do pravé 5, 3 a do pravé 5, brzda do pravé 5, 300, levá 1, váže cíl vpravo na horizont 200, levá 1, cíl vpravo na horizont 200, pojď, cíl vpravo, pojď, dobré. Ty vole, to je asi tím asfaltem, nebo? Klouže, jo, klouže tak píča. Ty vole, ktože to neupadlo? Drží, kámo. Na tom šroubku? Jo. No, podíváme se na to pak.